Fotosoutěž Život a cestovní ruch v Českém středohoří jde do finále. Ve čtvrtek v Hradu se zasedala odborná porota složená z profesionálních a amatérských fotografů, aby vybrala nejzdařilejší snímky. Letos bylo přihlášeno celkem 58 fotografií, z toho 21 v 6 sériích od 14 autorů. V sedmém ročníku soutěže došlo ke změně pravidel. Byla vyhlášena pouze jedna kategorie, která je společná pro jednotlivé snímky i série. Fotosoutěž pořádá skupina Fotoporod ve spolupráci s městem Litoměřice každé dva roky. Vyhlášení vítězů, které je zároveň vernisáží výstavy nejlepších snímků, se uskuteční 3. listopadu ve 14 hodin v Hradní galerii. Výstava potrvá až do 28. listopadu, v lednu ji mohou zájemci schlédnout v hale Litoměřické nemocnice.